Ale vítejte v roce 1513. Byzantská říše se za panování krále Václava docela vzmáhá. No a to prakticky ve všech směrech. Válka proti Karpatům jde poměrně dobře. V podstatě není možnost, že bychom ji prohráli. Ale přeci jen táhne se. Objevitelské cesty pokračují. Začínáme pomaličku tušit, že ta nová země, kterou řečtí objevitelé našli, možná nebude Indie. Nechceme to samozřejmě zakřiknout, ale je to možný. Tak. A pokračujeme. Jo, tady vezmeme steč, to nemá cenu. Není na co čekat, to bude rychlý. Praha, wow. Německá posádka Prahy se teda docela chvíli držela nakonec. Až se mi to nelíbí. Tak jo, hlavně, že máme to dělostřelectvo. Teď se nám hodí zrovna. O, koukám, že zase máme nějaký peníze. No, neptám se, jak se to stalo. Jsem rád, že se to stalo. Tak, a jak se říká, darovanému koni na zuby nekoukej. No. Upřímně řečeno. Darovanému zuby na koni na zuby nekoukej, to není vůbec dobrá životní rada. Když vám někdo daruje koně, tak mu zuby prohlídněte, pro boha. Ať víte, že vám nedaroval nějakou starou ošklivou herku. To jako není zas taková sranda. Zvláště v dnešní době. Perfektní. Jo, nemůžeme, takže takhle aspoň. Heleme se, tady nám vyšlo tohle, tak vezmeme to stečí. Tak, třetí a první legie to daj. Já jim věřím. Ou. Ježišmarja. Jak se zdá, tak našeho objevitele Filotea v Africe zabili domorodci. No sakra. Zdá se, ano, že naše objevy zaujaly kupce. Získali jsme tím trošičku diplomatické síly. Tak co ten útok tady? No, nejde to zas tak dobře. Ale vyšlo to. No, ještě chtějí bojovat. No tak jo. To není problém, boji jim můžeme dát. Ve vší upřímnosti. Ale bude to ještě chvíli trvat. To půjde krásně. Tohle bychom měli asi vyřešit, co? To vyřešíme. Za chvilku se nějaká legie uvolní na to. Tadle. Perfektní, taky pošlem do Itálie. A tady dobijeme Moldavsko. Jo, ono to půjde. Chviličku to trvat bude, to jako nemá cenu si nic nalhávat. Jo, Bihar je náš? Mně to ani nedošlo. Vidíte to. Tak jo. Tak se vrhneme taky na sever. I na severní frontě bychom něčeho měli dosáhnout. Takže jak to vypadá s kolonií? Jo, dobře. Já jsem na jednu stranu rád, že aspoň Atény z toho budou profitovat. Z týhle naší snahy. Docela bych jim to i přál, přeci jen to bylo velké město vždycky. No, tak teda aspoň jako bejvávalo. Ou. Jo, Kolbe padnul, jdem dál. Tak, i v Pomořansku už vedeme kampaň. No, ono to půjde. Tak, dobrý. V
Verona osvobozená, ještě Ferraru. To bude taky rychlý, nebojte se. Oj, tohle je blbý. Neměli jsme se zjevně rozdělovat, takže rychle. První legie se musí vrátit. Tady už to osvobodíme nějak. 18. dobrý, to půjde. Jej. No jo, no, teď vyhráli. Musíme utíct, tohle nemá cenu. Tak, v Maďarsku se sejdou dvě legie, třetí tam dorazí časem. Tak, rychle lodě. Na moře. Jo, dobrý, armády už se chystají. A druhá legie se v Konstantinopoli snad rychle vzpamatuje. Tak, Bač, Pešť. No a Simacha musíme poslat sem. Tak, dalšího Řekočecha. Tak, rychle tudy. Tak, ono to půjde, uvidíte. Aha. Rychleji se musíme posunout. Ne, to je blbost. Dobře, tak takhle. To snad půjde nějak. Musíme je prostě dohnat, to je jediný. O co tu teď jde? Dobře, legie se nám tady vzpamatovala, tak pokračujeme zpátky. Tu pevnost prostě oblehnem. I kdyby to mělo stát cokoliv. Tady ty pečtský vojáci se mi úplně nelíbí. Ty bychom měli asi nejdřív sejmout nějak. Aspoň jak to půjde. Jo, dobrý, jedny jsou dole. Jo, perfektní, to je nejlepší. Tak jo, jedeme dál. Kde je tahle pitomá armáda? Ježiš, to je daleko. Kdybychom je prostě mohli dát pronásledovat. Tak by to bylo naprosto super. Ale nemůžem. Pro naše generály by to byl moc složitý rozkaz. To půjde. No dobře, možná to nepůjde. Jo, ale už je ta válka přestává bavit, heleďte. Kdybychom tuhle jednu větší bitvu vyhráli, tak jsme naprosto v pohodě. Aha. Takovej kousíček jenom, co potřebujem. Jo, tohle zase dobijem. Já vím, kam chcete jít. Do Itálie, no jistě. Kam jinam. Kluci karpaťácký, ach jo, jo. Super, válka skončila. Perfektní, takže. První legie do Konstantinopole. Druhá legie zůstane zatím tady v nových zemích a třetí legie půjde do Itálie. Tak jo. Aha. To bohužel potřebujeme. Udělat tu kóry. Ale podívejte se, jak se nám hezky zarovnala hranice. To bylo prostě potřeba. Tak. Potřebujeme taky novýho objevitele, ale na to asi budeme muset počkat chvíli. Nicméně si myslím, že to půjde. Ou, umřel nám poradce. To je trochu horší. Ale Hyněk to zvládne. Hyněk Bořivoj. Ach jo. Tak. Jo, tady dáme kor za chvilku. To bude dokonce i dost jednoduchý.
No, jak dáme kolonialismus, to teda nevím. No, Tyrolsko s náma zrušilo alianci, to nevadí. To jako Tyroláci jsou stejně docela dobytci v podstatě. Tak, zase budeme platit trochu méně vojákům. Ať jsme aspoň v plusu s penězma. Aha, flotilu necháme v Albánii zatím. Proč uvedeme tuhle válku? Kašlem na to. Nepotřebujeme tohle vést. Tak, za ty finanční ztráty nám to nestojí. Tak. Jo, perfektní. Nádhera, tak co Madeira? Aha. Pokračují. Jo, to půjde krásně. Všechno to půjde krásně. Myslím si, že Václav by skoro mohl abdikovat v pokročilém věku. On se přece jenom nikdy na tu vládu tolik netěšil, ale uvidíme. Jo, než tady rozšíříme kolonialismus, to bude doba. Nešíří se třeba aspoň na Kypr přirozeně, ne? Nikam. Jsem trošku čekal, že vznikne u nás, no. Nebo teda respektive doufal jsem v to. Asi hodně naivně, ale tak máme teďka body, taky budeme investovat. Tak jo, tak jsme museli zrušit našeho poradce. A když říkám zrušit, tak myslím vyhnat a zmlátit. Nevadí, vemem novýho. Spiti hněv. Tak, Sicílie, tam hrozí povstání, jo. Salento kapitána Messina, To bude drsný povstání. No, myslím, že tam pošleme i druhou legii, teda. Tak. Ale zvládneme to, uvidíte. Sice teď možná nemáme prachy úplně na všechno, ale půjde to. Líbí se mi, že z Madeiry budeme vyvážet železo. Nejsem si úplně jistý, jestli zrovna Madeira je proslavená svými zásobami železa, ale hádat se nebudu. Tak, uděláme ještě jednu galéru. Vylepšíme trošičku Atény. No jo, to uděláme zase z Atén velký město. Jo, okrademe církev trošku. Konec konců, papež si může říkat, co chce, ale v říši vládneme my. Místní kupci, no tak je vyplatíme. Když potřebujou pomoc, tak ji dostanou. Tak co si Sicilijáni, povstanete doufám brzo. Jinak bych byl těžce nespokojen. Mohli bychom zvýšit stabilitu, což? No, ne, zatím ne. Času je na to dost. Tak, fajn. A když už dáte Atény, tak zvelebujem, tak tam uděláme... moment. To se mi líbí, no, že by naše královna byla dobrotivá. Trošku sníží nepokoje, to se teď fakt hodí docela. No, tak soud teda teď stavět nebudem. Očividně. Povstání se nám trošku oddálilo. Jo, Claire, nějak uklidníme, to by neměl být problém.
Jo, tohle je perfektní. Dostanete autonomii. Jo, nedostanete. Oh no, tak vy dostanete. Aha. Tak jo. Tak nevadí, to půjde. Všechno půjde. Dokonce i velice dobře. Ještě trošku. Jo. Tak, Atény se nám pěkně rozrůstají. Somogy. Sakryš. No, hodila by se nám ještě jedna technologie. Aspoň. Jako zatím na tom špatně nejsme. Ale mohlo by to být i trošku lepší, prostě a jednoduše. To je ten stálý problém. No jo, máte všude kolonialismus, já vím. Machry, machry. Jo, Madeira už, no, Madeira. Madeira, perfektní. Naprosto perfektní, už je naše. Takže co tam uděláme? Pevnost? No to snad ani radši ne. Přístav. Jo, to bude moudrý, tak. A pošleme osadníka někam dál. Do Ameriky. To se mi líbí. Tak, Madeira, no, necháme Madeiru možná Madeirou. Ale pošleme do Ameriky pár tisíc vojáků. To se nám vyplatí. Aspoň tak 3000. Tak, 1, 2 a 3. A rovnou tam necháme i 3 lodě. 1, 2 a 3. Perfektní. Jo, to půjde. To půjde krásně. No a povstalce postupně porazíme, no. Co na to můžu říct, cože piráti? Jo, fátimovský piráti, no sakra. Sakra. Ach jo. Asi podpoříme teďka Claire, ať je Claire loajálnější. A pak zvýšíme stabilitu samozřejmě. To už budeme muset, no. Bohužel. Tak jo. Rychle do Ameriky. Ale jo, možná zkusíme. Jo, zkusíme s domorodcema obchodovat. To nám taky snížilo stabilitu. Oh no, to jsem nedomyslel. Ale dobrý, to by bylo. Tak, lodě rychle do přístavu. Hezky. Tak to vidíte. První osada na břehu Nového světa. Výborně. To nemohlo být to moc lepší. Tak, jak jsme na tom jinak? Dejme tomu dobře. Dejme tomu slušně, vojáky teď musíme platit, byť možná ne naplno. Takhle by to mohlo stačit. Oh no. Sakra, měli jsme je platit naplno. Tak teď. Tak, povstání porazíme. Počítám, že velmi... No jo. Krása. To bylo ve finále docela trapný povstání. Tak jo, přátelé, já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se u další epizody. Naschledanou.